Neberu těm, co si to nemohou dovolit. A neubližuju těm, kteří si to nezaslouží. Když něco slíbíte a neuděláte to, budete toho litovat. Měli jsme dohodu, že se rozdělíme. Potřebuju celý lup na něco dalšího. Co se stalo? Dal jsem mu fakturu, ale neproplatili ji. Ty je chceš zabít. Chci něco napravit. Kdo seš? Parker. Ten machat má 9 životů. Jak v noci spíš? Po 7 už nepiju kafe. Nelítostný Parker. V sobotu večer na Primě.